Já jsem řekl, že jo! Ještě chvilku jedete sláno! Asi vám je horko, koukám. Asi vám je horko. Nemám, co já budu na koupaliště v tomhle Dobrý, roku. tak, jméno, příjmení, datum narození. Nedám. Ne, budem to hlásit, když paní... Ne, nebudem. Ne, nebudem. Nebudem. Ne, nebudem. Já jsem řekl, že jo! Ještě chvilku jedete sláno! Tak tohle je šikana. Tak tohle je policajní šikana. Dobrý. Tohle je policajní šikana. Jakého páchání přestupku? Rozdělávání otevřeného stupně. Kde je co napsaný? Ohně. Kde je co napsaný? Krajská vyhláška, milá paní. Jaká krajská? A kde jsem tu krajskou vyhlášku viděla? Já na svojí Jste vesnici. povinná znát ty zákony. Vy jste ale nějaký nastranej. Teď Koukám. tím, jak vy se chováte. A jak vy se chováte? Já se chovám úplně normálně. Ne, normálně se Já nechováte. jsem to chtěl říct absolutně normálně. Takže vaší totožnost. Vy jste teď nějaký nastranej. Já jsem Takže policajní šikana. Ano, samozřejmě. Takže je tady. ještě číslo, kdybyste ho chtěla. To dopečeme, než to doděláme, to dopečeme. Lidi pro tu vodu. Ano, od toho je tady policie, česká policie je od toho, aby chodila hasit na tohle koupaliště, aby chodila hasit takovýto ohýnek. To skončí na ministerstvu vnitra. Tak, děkujeme. Tak na to se vychčíte, kluci. A vám se taky nechce čurat? Nechce se vám čurat? Tak se na to vyčurejte. Tak šup. Budeme dávat člověku na koupalisku. Výborně. Co máš co zakazovat, ty vole? Ty vole, co máte co zakazovat? Ty jsi urážka, ty vole. Někdo pojede s náma. A vy jste odkaď? Opět Klatovi. Klatovy, výborně. Děkujeme. Tady je to o tom, že je někdo nervózní, spocený v tom obleku, víš. Vy budete hvězda. Vy budete hvězda. Kolega přichází dát dýchnout někomu na koupaliště. My žijeme v přírodě. My žijeme v přírodě a nemáme televizi, jako no. Mně to je jasný. No. Teď je zvýšený riziko. Jo. Od pátka do neděle. A vy to takhle hlídáte?